Tak přátelé, já jsem se dneska podíval na CNN Prima jenom na jediný pořad a to je to nejlepší ze CNN Prima za minulý týden, tam byla diskuze velká. Ale to vám pustím pár vteřin, které mě tam jenom zaujaly a zaujala mě tady ta taková, bych tak řekl, sonda do hlubin kurníku, která se tady objevila na Extra.cz. Ostrá válka Pekarové Adamové s Nerudovou. Nemá zkušenosti, kritizuje šéfka Topky. Sama mi nabízela kandidátku, vrací Danuše, tetuše Danuše. Ohromné, vidíte. No. Tak já bych měl návrh. Já myslím, že pan ministr Rakušan by měl zkontrolovat kabelku obou dám, potažmo eventuálně jejich zbrojní pasy, aby náhodou tady nedošlo časem k nějaké přestřelce někde v kuloárech, než kvůli na chodníku někde před sněmovnou. Jo, protože, jak je vidět, tak ty dámy si vyjeli do vlasu festovně a mohlo by to mít následky, víte? Že jo, tak pozor na to, jo. Aby to naše slavná policie nějak nepropásla teda ten konflikt jako na té filozofické fakultě, že? Kdy přišli pozdě, respektive byli v budově, když už tam byl střelec a prošli sklep a první patro a opustili budovu, že jo? Ale teď za žádnou cenu nechtějí připustit jakékoliv pochybení, no protože by se samozřejmě veřejnost mohla začít dožadovat rezignace ministra vnitra a policejního prezidenta, který tam byl dosazen Rakušanem ještě, než vůbec Rakušan usedl, že jo, do ministerského křesla. No a ještě si to tady doplňme jednou věcí, přátelé. Já nevím, asi v tom kurníku zůstáváme, teda, jak to tak vypadá. Pojďme být realisti. Určitě. A za mě osobně já si umím představit na pozici eurokomisařky jak Danuši Nerudovou, umím si představit i Josefa Síkolu, obě jména, která už dlouho létají v éteru, tak za mě jsou to velmi kvalitní lidé, kteří by velmi dobře zastupovali Českou republiku v Evropské komisi, byť samozřejmě. No, tak jste to slyšeli, jo? Tak já nevím, to snad nemůže být, ta snad nemůže mít normální, nemůže být normální tahle ta paní, jo? Tak to je neuvěřitelný, tak. Ano, samozřejmě, je potřeba prosazovat ženy, teda, to souhlasím, jo? Ale ne všude a za každou cenu, prosím vás, aby jich tam bylo 90%, to mi teda odpusté, ale tady to vidíte, jo, kam to vede. Že jo? Danuše Nerudová, super kandidátka na eurokomisařku, Krista pána, tak já nevím, tam už můžem vlastně poslat kohokoliv, já nevím, já bych tady řekl třeba, když bude někdo okolo, jestli by nemohl kandidovat na eurokomisaře, že jo? Když bude mít tu správnou politickou příslušnost samozřejmě a pokud to bude žena. A prostě odporný, to je normálně odporný, prosím vás, co se tady děje. To je komedie, komedie všech komedií.